Výborně, tak jo, dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu ze hry Elder Scrolls Online. Jsem tu já jako Ji-rka a se mnou je tady Kaa-jaa. A jedeme za Argoriany. Příběh. Aspoň chvíli. Aspoň chvíli. A začínáme zase za Argoriany teda. A jedeme Ebonhead Pact a už jsme teda v Foyenu a teď nás čeká velké a těžké rozhodnutí. Co půjdeme bránit dřív, jestli si to pamatuju správně. Jo, no, to je tohle. Just stop. To je úplně špatně prostě, no. Bude nějaký špatný budou nějaký špatný věci sedít. Nebo jako není to špatný. No jako můžeš si rozhodnout, koho jako chceš, prostě jako oni ty ostatní prostě umřou, no. Jo, oni umřou přímo, jo, když je nezachráníme. Nebo takhle, když půjdeme, jak to tam máme? My máme jít buď to do přístavu, anebo do hradu. A já jsem právě myslel, že bychom šli do přístavu, protože ona, ta paní, která nám to zadávala, říkala, že ten hrad má jak se bránit. Když to přístav ne. Jako asi bych šla taky do přístavu. Ale když půjdeme do přístavu, tak ten hrad padne teda. Pochopil jsem to správně. No, když jsem jako koukala do toho ladu, tak jo, no. Tam myslím, že přežije jedna jediná postava, asi myslím. Ty, a když půjdeme do hradu, tak padne přístav? No tak to je teda na prd. I tak bych asi šla. No každopádně já jsem tady před svým baráčkem. Nevím, kde seš ty. Tady jsme totiž končili, ne? Tady někde. Jo. Tady. Takže co, jdeme do těch videoků? Jo, tak já bych šel do těch doků. Co ti nějak to? Ne, tady to je naprd, protože tady jsou další playeři a... Ty bláho, já mám nakradený věci. Takže pomalu vyrazíme k dokům. Tak jdeme k dokům. Ale to je malý guard? To ne, to je nějaká... Jdu vůbec správně. No to je dobrá otázka, jdu správně k těm dokům. Ne, jdu špatně, jasně. Čau, zdravím tě, nikam nechoď, jak to? Jak se vede? Jak se vede takhle při pátku odpoledne? Já jsem slyšel, no, že si na tom byl nějak hodně špatně, beru tu. A už si v pohodě teda, jo? Tak aspoň že tak, že už je ti líp, to je základ. The Covenant flooded the docks. We tried to surrender, but they didn't want prisoners. Many of us were gutted and thrown into the sea. A few. We scattered. Some barred themselves inside, but the daggers put everything to the torch.
If it wasn't for that crazy dark elf, I'd be fattening fish. You can't look for her now. Fishermen from the docks are trapped in the windmill. Rescue them before they To zase burn. otevřeno. Jo. Nechal jsem. To je docela šílený, co? Že je vykuchali. Takže ty jsi šla koukám napřed, takže já běžím za tebou. Hodnou si sperknu ten úkol jako hlavní. Jak se ti vlastně hraje za tu arkanistku? No, skvěle. Jo? Už se těším, až jako máme nějaký aspoň public game nebo něco. Ty si víc jako zabojují. Sergeant Fyen, you must help Zane. Hurry to the docks. Zane won't last long by herself. Dostal ses dovnitř? Ale teď už to jde? Tak já myslím, že tady budou nějaký looty. A ono nic. They're on the other side of the docks. Já mám potom ještě na odevzdání, to je nejvedlejší poslední. A to je na odevzdání, jo už. I fell fighting beside Captain Rana. She hid me here and ran onto the ship. She's after the Covenant commander. He's the one who burned Bleak Rock. Ten pták je hustý, jak takhle lítá. To se mi líbí. Já si potom možná ještě změním trošku vzhled tady té postavy. Na Šigivu, aby jsem víc ladil s tím medvědem. The commander of this vessel is the one who led the slaughter at Bleak Rock. This ship will be his grave. Below decks. Follow me. The Breton dies here. Are you ready? Good. Light it up! Pěkně, pěkně. There's a thief on the loose. Prdele. Ježišmarja. Taky si to zkusil. Jo. Koukám, že oba ve stejný okamžik. Tady teďko nejsou stráže. Ještě to tu napadený.
Aha, tak nic. My jsme to už jakoby zachránili teda. No. Tak to je fajn. No jo, tebe to ještě kaplo fakt rychle. To je skvělý. Ty máš truhlu. Děkuju za truhlu. Tady je další truhla. Předpokládám, že sem za mnou už nejdeš, co? A, tak si ji vezmu. No a teď kudy pryč, ty jo? Tak bych šla potom vedlejším, než nám to ubyde. OK, ale kudy? Kudy ses dostala nahoru vlastně? Tudy? Tudy jsem... A ještě tam skočíš a tam tudy jakoby. Nebo můžeme chvíli rybařit. Tady pozor, tady chodí, tady ho máš. Jo, vidím. Tak rybaři, když se potom se ještě můžeme vrátit. Ty vole, teď jsem málem ještě někoho okrad. Dnes se těším, až budeme jet to temný bratrstvo z zlodějů, tady za ještěrky. Ty se k tomu hodí úplně nejvíc. Jak to? No oni mají jako takové, jakože temnější, jakoby božstvo. Nebo temnější, oni jak jsou hodně s tou přírodou, příroda sama o sobě docela drsná, tak oni mají jako takový toto. I must have worried her terribly. Please, the hound that attacked me, it's sick, it's rabid. Further up the path, if it wanders down to the docks, my wound might be infected. If you can take care of the hound, I'll limp back to Bisholis. Tak kde ten pes? Beru runy. Teď ho někdo zabil. Jo, ale zlato, tady já nemám jak ji ukázat, ale tamhle tím Já směrem. vidím. Jsem si ji taky všimla. Teklý pes, Nix, Hold je tady. Jsem měl pocit, že jsem někdo proměnil v kostlivce na chviličku. She's alive. Hurt and frightened, but alive. I have little to offer by way of reward other than my thanks. I doubt you'll remember two simple fishermen, but we'll never forget you. A kolik mám bol? Já jako taky no, jako kvůli 13 bounty se mi nechce to plejtovat ten svitek. Další truhle je tady, hele. To nebudu to bych neplejtvala. To už bych radši zaplatila, ale já tady mám pár kradených věcí. To mi povíde. Já tady mám něco za 400. No tak to je škoda. Já mám taky nějaký kradený, no. Taky mám, hele, svitek prázdného pergamenu. Co? No jasně, já měl by po sobě. No nebo prostě půjde opatrně, no. To je teoretické řešení. Jdeme ještě na to rybaření, jak jsi říkal. No tady jsem viděl sami rybáře, takže tady asi bude dobrá úroda na ryby. Ale.
Já ti popojdu, jestli chceš udělat fotku. Dobrý. Jo, tak mám takhle. Máš vůbec ty aktivovaný na ty champion pointy? Jo, vypadá to, že mám. Asi jo. Jo, dobrý. Nebo jako dělala jsem si ty champion pointy, ale... Dávala jsem si to jako do jiných věcí, tak... No, vidíš, a už si bereš. No, protože to je tady, kdyby to tu nebylo, tak si neberu, že jo, logicky. Mokrý pytel. To bylo z ničeho nic, no. A víš, z čeho jsi to měl? Jestli třeba nějaká alergie, nebo jestli třeba tlak, nebo jestli prostě už tebe nějak do toho dohnala ti firma. No ale jako moc ty bounty neklesají. Každopádně, ale já tady mám připravený ty lidi, co budu potřebovat ještě udělat. A potřebuju potom ještě rybařit ve slané vodě Stros Mechaj. Jinak na tom natalované je alchymistická stanice. Jo? Jako na High Isle chodíš a sbíráš to na ten provisioning, Aha. tak tam je to samý. Ty, co se tam sbírají, tak jsou na alchymii. A v Galenu je taky něco? Tam se chodí a něco sbírá, ale co, to nevím. Já mám pocit, že taky něco takového kraftícího to bude. Nervy, jo? Já vím, že je ještě ta jedna, nevím, jestli je v tom Deedlancu, nebo to ta enchantovací, ne? Ta Deedlands enchantovat. Nebo ta Dremora enchantovací, nebo nějak takhle. To je v Deedlancu, proč jsme to nedělali? Nebo já nevím, já teď nevím, jestli je to v Deedlancu. A někde je, nebo je nějaká prostě ta Dremora enchantovací. Ale jestli je to jako, to asi To bude nevím. asi Deedlands, no. Ale to je možný, že takový to, jak ti to padá jako všude možně, jo? Že to nemusí být jako, že chodíš po Deedlandsu a sbíráš, to bychom viděli, když jsme to dělali a sbírali. A to nemáme, že? It's like the sun on your scales, isn't it? We almost lost these docks. All these people would have died without your intervention. Thank you. Saving lives is never a small victory. Head to Davin's Watch and speak with Holgen. Make sure they've been warned about the Covenant. Ještě 4 bounty mám. Takže do toho hradu už nás to netáhne, jo, teda. Počkej, kde si máme to? To už mám jako hotovo. No ale kdy mi to ukazuje nějaký vedlejšák. Paní dava na vyhlídky. Tak bych za vedlejšákem, když máš ten addon na to.
Počkej, ono to je a my teďko máme zadaný varování. Ale... To už nás vede do Davonovy hlídky. Jo. No a ono je to asi to samý, víš. Jo, ono se to totiž zadává i tady, ono se to teďko jako objevilo. Takhle to je. Tak tím pádem vlastně započíná putování po Stonefallsu, ne, myslím. Jo. A to bude vlastně ten první velký svět. Nás to asi vyklopí tady, mám takový pocit. Tudy půjdeme rovnou do toho hlavního města. No ale v tom městě není ani baráček, tyjo, na housing. Ale už je tam aspoň... Asi bude, když tam vejdeme... Ne, on je tady, jo. Tohle je hlavní město, že jo? Jo. Takže jdeme normálně bránou? Jo, určitě bych je prošel světem. Tak jak to jakoby má být. Jo, hele, já už jsem čistá. Já taky. Taky mi skončily bounty teďko akorát. Takže asi nebudu krást. Já bych ale možná zkusil se portnout do toho hradu ještě podívat se, jak to tam vlastně dopadlo. Protože mi fakt zajímá, jako, já se totiž myslím, že nás to pak povede do toho hradu, ale vypadá to, že ne. Že bych se mohla dát nějakýho drobečka k sobě. No já tu postavu předělám ten vzhled, až se dostanu někam k nějaký stanici. Ale ono to vypadá... No jako mrtvoly tu jsou. Voják paktu. Vypadá to, že to tady zvládli nějakým způsobem bez nás. Ježíš, no tak to je skvělý, tak přesně tohle potřebuju. Ještě chce. Ty vole. Králička. My poor Denskar and Nitrick. If only Už jsi si aktivoval zdarma ten obraz? Ty vole, tady jich vysypala rodina. To je smutné. Ne, obraz jsem si neaktivoval. Kde je? Nábytek? Jo, a ve speciálním myslím a někde je dolů. Slyšet. Ty krása, tenhle ten, jo. Budu potřebovat nějakýho mounta. Novýho. Nemám žádnýho mouta, co by se hodil k ještěrce. No já mám toho Hendrika, ale já ho měl podle barvy, akorát nevím, jestli budu mít šedivýho, aby mě to ladilo s tím... Ten Hendrik se k té ještěrce moc nehlídí. Já šel po barvě, aby to prostě ladilo barevně. Tady máš malýho garda. Tak ho nezabíjej. Tak já ho nezabijím. A podívej se, co mám za mazlíčka. Jakýho gard a jako ještěráckýho mám. Oni jsou teda i ještěrácký, jo? Jakože jsou stylizovaný takhle do těch jednotlivých ras, nebo... To když jsem viděla, tak říkám, tyhle, to se k ještěrce hodí, to musím jít.
Ale rolí korký, Palhajt, Dodí a tady je Kalí. Takže on tady už má celou svou rodinu. No jeho rodina čítá asi 7 gardů celkem. Z 5, ne? Co? No z 5 těch gardů. 1, 2, 3, 4, ne, tak 6. 7 bych mělo být. 7 jo, já vidím 6 teda. Podle mě, co jsem četla, tak 7. Jo, tady je ten 7, jo. Tak aspoň, že tuhle ten člověk je šťastný. Tak. Sejdeme se u brány do Stonefallsu. Jsem tu. Stonefalls. Tak je otázka, jestli už budeme pokračovat jako tím Stonefallsem, nebo jestli si to necháme jako překvapení pro další hru. A abych tam aspoň došel do toho Stonefallsu a minimálně zaparkoval u koně, který je vlastně tady na začátku. My vlastně přijdeme, první co tak nás čeká truhlavský šard a lorebook, pak je tam nějaký Maj rád mak, nebo co to je, nebo mám rád mak, to by mohlo být zajímavý, no a pak rovnou do města. Tak jo, dámy a pánové, poprvé do Stonefallsu. No. Tady by měl být ten ski shard. Král skladů. To není král skladů. Já už to nemám, tomto knížku. Skaldů. To? Skaldů, ne? Je jo, Lund král. Aha. Ale tady vidím nějaký znak. Já ne, to musím mít vyplay. Mě by zajímalo, co to je. To je podle mě nějaký achievement nebo něco. Asi máš rech. Domů si s postavou v kápi. Takže už tě to vede do toho, jo? Do Minequestu. Tady bude harborář teda. No tady se před mnou zjevila, víš totiž. Ten propec se zjevil. Postava v kápi. Čuza. Tak si s ní pokecej. Takže A takhle s tím portálem mi odešla, tak takhle se předtím objevil. zajímavý.
Same box. Teď se dostanu bounty, ale jdu do ní. Ona volá, ale... To do města asi už nepůjdeme. Kolik máš bounty? 46? No. To jsme chtěli? Ne. Chtěli? Ne. Já myslím, že teďko bychom mohli už jako zaparkovat tady u těch konňů teda. No, teď jsem už úplně zaparkovala úplně. Já jsem teda chtěla teda ještě... Já jsem se lekla, když začala volat hlídku, jako jo, ale ona ta hlídka asi úplně nereaguje na to. A teď teda můžeme jít relok na Nordy. A jet Vysoký ostrov. No, nejdřív teda, jestli se na chvíli ještě se zabavíš sám, protože já bych šla asi pověsit to prádlo. Je mělo být vypraný. Jo, jasně, zabavím se. Já tam můžu dělat ten úkol pro Jílara. Aby si měl non-combat peta. Dámy a pánové, teď. Protože, jo, sorry, že to skoču. Tak má v jednom určitém světě, nebo je to jako jediný, co jsem se tím četla, když jsem jako něco hledala. Tak v jednom světě, teď nevím přesně v jakém, tak z takovéhle boxu tím může vypadnout lead. A ten lead jinak nejde získat. Aha. No já potřebuju lead z Psychic portálu. Taky na hovno. A nebo potřebuju lead z finálního bosse v DLCčkovým pledži. To je taky na hovno. A tam si úplně přejel dřevíčko. Zrovna dřevíčko, toho je škoda. Dobře, tak já vezmu tohleto, aby si měla radost. Můžu se vrátit k tomto. Tak, vypovím si. If you're looking for a friend, Jo, tu ten úkol dělám snad po 20. Takže už si to nemusím číst, ty dialogy. Já už třeba nemám vůbec žádný hardwood, já už jsem si nemohl vyrobit ani poličku. Se šoupla, taky jsem vyráběla, tak jsem ušla jako na suchu. Mám vyrábět nějaký nový do toho nového baráčku, abych se pomalu začala zařizovat. No a tak jsem si do toho dala absolutně bez hardwoodu. No. 17:40 jako. Stihla právě celý všechny kraftovací stanice a už mi došly hardwoody. Floatingový. Jsem byla na dřevěných.
Tam máš taky něco z hardcodeů. Ale chci si projekt ještě ty ostatní, ty, kde hardcode určitě nejsou. Jako enchantovací, perkařská, alchymistická, provisionistická. To nebo? Jo, teďko jo. Jsem si řekl, že aby to bylo zábavnější, tak budu dělat trošku střihy nějaký do toho online. To je možná ještě to. Ještě udělám kraftící úkoly. Já jsem to dopoledne na chvíli pustila a podívala jsem se, kolik mi jde. Já mám se velmi jinak kraftící úkoly a ještě potřebuju udělat na nadal. Mě trošku sere ten psajčik, ty vole, že to, že jako protože já vůbec někde ty psajčiky portálský hledat. Ty jsou náhodně, se ti generujou, někdy třeba najdu 2 po sobě. A někdy třeba měsíc o žádný nenarazím, jo. A teď samozřejmě, že to ještě můžeš narazit pouze s postavou, se kterou máš psajčik hotový, že jo, což já mám jenom 2 postavy. I see Kain's wisdom. Your expedition will meet with clear skies. Ta kněžka předpověděla, že budeme mít, že bude mít jíbar na expedici do Murmie čisté nebe. Zajímavé je, že pokaždý je ta předpověď stejná. Počkat. Tady mám všechno. Zajímavé. Ty, které mají být ty, ne? V každém světě jsou přece jsou rybářské věci na rybaření a mě neříkej, že tady nebudou. Get back, fiends. Tady je. Jsi ani neříkala, co jsi říkala vlastně na to video z toho našeho víkendu.
No, tak budeme chvilku rybařit. Tak, výborně, co jsem to dostal? Plovoucí ocel. No to je přesně ono. A pak už mi bude zbývat pouze ten psychický portál. To se budu muset podívat, jestli není nějaký trik, jak se k těm portálům dostat. No, vypas jsem, tyjo, já jsem tady a potřebuji sem. OK. Ještě kousek. A tuhle ty rukavice chci vlastně na toho, na Norda. A na ten build, kde mám louk hlavně. Tak sválně. Nápověda ukazuje tímto směrem. A tady to je. Paráda. Trefa. Do černýho, aha, takhle to jede, takže... No. Já to asi udělám takhle. Jo, to jsem si myslel, to bude zasahovat až sem. Takže to půjde tudy.
Ahoj Xbenaku, zdravím tě. Trefa do Černého, to by se známo moravskému zpěvákovi Lidově Knížkovi Černému asi nelíbilo. To je hezká poznámka, díky za ní. Ale jako jo, jasně, no, jako v dnešní době si člověk musí dávat pozor na to, co vlastně říká. A mi už zbývá poslední item a ten se právě bude dropovat. Ten se bude právě dropovat tady podle mých poznámek z sajdických portálů a ty vůbec nevím, kde hledat. Takže já si odškrtnu, že mám 4. z 5 a pokud narazím na Psychic portál, bude tady nějaká šance, že bych mohl tady tenhle ten speciální item postavit. A znovu teda zdravím fanouška naší společný oblíbený hry Elder Scrolls Online a já asi počkám tady a ty už loguješ Norda. Tak já jdu také perlog na Norda. To by šlo akorát. A budeme pokračovat ve Vysokém ostrově. To je dobrý, jo, když máš kolegu kohouta, dobré než podříznutí kohouta. Anton, you better be alive to make these splinters. Ale můžeš portit klidně asi rovnou na mě. If you came to Jo, judge tady my lab too, poblíž I ode don't mě je worship it. vyšrajna. I only need to get to Whalefall and back. I know the waters are dangerous, but my partner Anton Jo, got já bych selected for the potřeba game there. naportit do He's not the type who can survive it. Zase kvůli nějakému lidu? Just the rumors I've heard in the stockade. No one knows which jailer runs the game. If he chooses you, then it's off to Whalefall. You get set loose, and he hunts you down. Apparently he promises freedom if you survive, but I doubt that. The two of us work together to convince people to give us their gold. We're not really the fighting types. I can't see Anton lasting too long alone against hunters. How about you come with me? I need an escort, and I'll give you the coin I have. So, here's my plan. We ride the raft over to Whalefall, find Anton, then leave. Now that I've said that out loud, I see it's not much of a plan, but it's what I got. I'd like to get a move on, though. My partner is clever, but not especially tough. It's that small island to the west of here. Not sure where the name comes from. I imagine something to do with whales. Jailers play a game there with prisoners from the stockade. They let you loose, and then send hunters after you. So they told us, but I've spent my entire life around criminals, thugs, and related scum, and never once have I met someone who said they got set free from Whalefall. You'd think I'd have run into someone if it were true. I love the man like a brother, but Anton can sometimes act flashier than he should. He likes to show off his sleight of hand skills. After we got thrown in the stockade, Anton decided to make friends with a jailer. Olivia was her name.
Anton was playing her, of course. I don't even think he wanted something from her. Just a way to pass the time. But she actually fell for the old charmer. Once she saw the ruse, Anton's name ends up on the list for Whalefall. Slipping in and out of the stockade isn't that difficult, and they don't really seem to mind if the prisoners wander off into the jungle. As soon as the jailer dragged Anton away, I knew he wouldn't last. I left the stockade to go after him. Made it with my own 2 hands. Quite proud of it. I knew I'd never survive the swim, so I scavenged anything that floats. The tides around here tear everything to shreds, so I had plenty of debris to choose from. I just hope it holds together. Oh, like I said, he and I are the swindlers. A little distraction over here, and suddenly your purse is gone. Nothing too bad, you know? But it's not like anyone here on Amanos is the innocent type. Seems we marked the wrong target this time. Some noble in High Rock, Lord Featherbuns or whatever. They're all the same to me. We tried the old pig in a poke on him. Was going fine until his servant called for an appraiser. He was upset to hear the ancient magic orb was a painted goose egg. There was some hue and cry, then finally they caught us. Not the first time Anton and I got arrested, but I guess the Lord wanted to make an example. He shipped us to Amanos as a message. Don't mess with even the stupid nobles, it says. Zajímavé, že? Takže se dobré, bruskou Jo. My ani nekoukali na Endavory, co? Jaký jsou? Jaký jsou? How about that? The raft worked. Let's move inland and look for Anton. Look there. Something's posted on that wooden pillar. At least the game has rules. Let's talk before going deeper. Now we have a name for the person in charge. Jailer Manic. I don't remember seeing him at Amanos Station. Sounds like he enjoys his work, though. I sure did. A couple names I even recognized. Wealthy merchants, both of them. Who would be a guest of a place like this? Well, voluntarily. Standing around in the open is no good. Where should we start looking for Anton? No, měl jsi s ním povídat. Říkal, že něco visí na sloupu. No, ale pak říkala, že se pojďme nejdřív promluvit. No, pokračujeme nejdřív na sloup. Dobře, tak počkej, tak já se taky podívám. Tak keca toho. Now we have a name for the person in charge. Jailer Manic. I don't remember seeing him at Amanos Station. Sounds like he enjoys his work, though. I sure did. A couple names I even recognized. Wealthy merchants, both of them. Who would be a guest of a place like this? Well, voluntarily. Standing around in the open is no good. Where should we start looking for Anton? Yeah, I noticed that too. Let's head there. We can't just wander the island calling his name. At least this gives us a direction. Anton knows enough to hide, but I doubt he'd last long. Usually he's the one people notice while I lift their gold. Anton's on the run for his life. He may have left signs of where he went. As we search deeper within, we should look for anything that points in his direction. In the meantime, that winner's stage to the north seems like a good place to start.
Nah, do you? Maybe he stays away from the Amino stockade on purpose. Only comes by to take more prisoners for his game. Wonder if he's even a jailer at all. No one would call the stockade a great place, but it's not so corrupt that the entire staff would do something like this. The jailer who took us to the island even warned me about it. I'm starting to think this Manic keeps the whole thing secret. There is enough for the likes of you. Juhu! To boží. O kurva. Stendarr see you safely to your rest. Co děláš? Kudy chodíš? Ty jsi šla tou trůbou? No, a... Tak jsem se chtěla tam vrátit zpátky. Ajajaj. A spadla jsem dolů. Anton isn't sentimental, but he respects tradition. He wouldn't leave his family pendant behind. Killing you is almost too easy. You know why they call it whale fall? Stendarr was with us in that fight. Počkej, tady je další zpráva. A tak vy si užijte hru. Jo. Potom, až se potkáme, tak poreferuješ, jak to, jak se ti to líbilo, o čem to je. Příjemnou hru přejeme. Tak jsme to stihli. Možná bych si taky mohl nastavit to čtení, aby jsme, nebo aspoň abych to slyšel, když někdo píše, víš. Tak mi řekni, kudy jdeš, lásko. My se vždycky rozběhneme každý jiným směrem. Aha. I see him on that platform. Another wretch wants to leave my game. There's only we're all prisoners, in a way. Accept your fate. Ha, well done. You make it this far, but I'll end this game myself. It seems that my dear friend Luna brought me a savior, and I can see why. Someone that's as brave and strong as you makes the perfect choice. Those hunters might return at any moment. Please kindly unbind me so we can flee. The natural result of my poor survival skills. Though I cannot imagine why you believe now is the proper moment for that story. Release the bindings, please. Once we're safe, I'll tell you anything you want to know.
Co? Už běžím. Tak půjdeme dál asi. Už nevím, kam nás to vede. Ještě tady máme tohleto, doproveďte loutnu. Bose už máme teda v pochodní. No tak ještě skýšárt a dotáhnout tady ten úkol, ne? No. Can you Kde keep cest- up, Anton? Cesta je teda jasná. I could outrace you with my legs tied together. Já doufám, že jdu dobře teda. Your blood will water these trees. Já se budu muset dejít asi pro kapesník. Oh, good. I was getting bored. Your prowess was befitting a knight. Well done. I see the shore. We're almost to the raft. Where on Amanos did you possibly find a raft? Just one more time you had to get me out of a jam, huh? Don't forget that I'm keeping track. Well, so much for my raft. All that work collecting trash for only 2 trips. But we saved Anton, and that's all I really wanted. Sure, I hope we could escape to High Isle, but this'll have to do. Thank you for keeping both of us safe. We find a way to make a life on this island. From what I've heard, finding a way off is nearly impossible. Here's the payment I promised. I guess we'll probably run into each other again sometime. Amanos isn't that big, and we're all stuck here. Now that we're free from Amanos Station, Anton and I can do as we please. We weren't officially processed, so I guess we've gone rogue. Wouldn't be the first time. Maybe I'll start building another raft. Sure, the jungle is full of criminals, but they're not actively hunting us like on Whalefall. Well, some of them aren't anyway. Maybe we'll meet others who just want to survive. Seems likely. Hopefully Anton doesn't try to steal from them.
Keep searching. There may be more geodes hidden below. Myslíš, že to dáme? Jasně. No možná. Prčic. Tam stál v tom kruhu, vůbec jsem si to nějak neuvědomil, neměl jsem kam souvat. Jo. Ježiš. Nevím, něco mě chytlo, nemohl se hýbat. Paráda. Padlo to. Další část. Paráda. Balíčku. To je super. No a následek vede sem nahoru. Tak je ale otázka, jestli to půjde projít jakoby rovnou, nebo jestli bude muset zase tady tunelem. V tom případě by asi bylo lepší jít přes port tady na tu shrine. I když nahoře nevím, jestli se to dá procházet. To je právě otázka, no. Já myslím, že ne, že tady je. Bych to v základně od té shriny a vzala to Přes to oko. Portím. Může.
Co pak? Něco jsem si, že se na mě usměje. A ještě je tady nějaký ten portál, ne? Sorry. Ne. Já jsi mě schodila. Už jsem dělala, já jsem si chtěla vyměnit peta. Ale impresario je v Kraglornu stejně, že jo, jakoby, i když neběží event, nebo ta tam není, když neběží event? Podle mě není, když neběží event. Já taky mám asi plný počet tiketů. Tak si musíš počkat, až poběží event. Rostu malý broček. No, teď asi nemá cenu nasedat, ne? Když možná, že ho tam teď poběžíme rovnou, veď. Byl Šrek? Tady máš ty? Já už jsem měl dřevo, si ty? Teď jsem měla já dřevo, ne? No já jsem se ty vzal taky. Aha. Tak si ver, já jsem si vzala. Tady si vezmu dřevo! Ty běžíš dál, to jsou další surky. No já běžím k tomu voku, ne? No jo, tak surky ne. Ty budou všude. Tak já si vezmu sama teda. Ber, já si vyberu zatím ty, co jsou tady nahoře. Já budu potřebovat hrozně na alchymii. No já jsem nikdy neukázal, já jsem si našel kalkulátor na alchymii. A pak ještě pár tabulek. A normálně já jsem si do Discordu vyházel recepty. Podívej se, hele, počkej, já se podívám. Ne, tady to mám, tady. Hele, tady mám třeba takhle ty alchymie. Z čeho se toto? Tady jsou třeba... Co to máš za to? Co? Kde to máš? Na těch stránkách, jak jsem ti ukazoval, ze kterých vybíráš ten lore, tak tam jenom kalkulátor, kde si prostě nahážeš prostě to a ono ti to ukáže, co se z toho dělá za recept. Já jsem se takhle vyscreenoval prostě výdrž. Dobrý, já jsem se ptala na Discord, já jsem se neptala na to, odkud to máš. Jo, no do voní jsem si to založil. Abych ti to nezahlcoval u tebe. Čekal jsem, že budou nějaký dropy teda. Tak. Ježíš, to jsou asi ty sourozenci, ty vole. No ship, no oblan, no idea where to start. Cože? Jaký sourozenci? Jak jsme je předtím viděli u toho. I u hope toho the sound of pobřeží approaching tam fleet někde. meant Jo, the quartermaster tuty. had returned. Some fish worth of a pirate stole our ship. We split up to search to find it, but I haven't seen him since. Tell me, any chance you spotted a dour Kaa-jaa on the beach? Good question. Many people desire the Prowler due to her speed and beauty. When we came ashore for supplies, I told my crew to keep watch. I hope they're safe. Until we find her, Oblan and I are stranded, and we have important places to be. Oblan is as resourceful as he is crusty. I bet he left some way for me to find him. I could use a second set of eyes to search along Skulltooth Coast. Help me find Oblan and the Prowler. I have a few valuables on my ship that could be yours. Even if we do find the Prowler, I won't take off without Oblan. A captain never leaves a sailor behind. When we split up, he took a northwest path to the beach. We'll start there. Look for any sign of where he went.
A better quartermaster you won't find. He's meticulous, knows the whereabouts of every rope and biscuit that comes aboard. Oblan always manages to get exactly what our crew needs, even if their requirements are less than accessible. We proudly sail for the Aldmeri Dominion during a time of war, yes? And I would never allow the Prowler's crew to betray our allies. But sometimes, only some strong bottles of Blackbriar mead will lift morale, and Oblan will know how to get them. I never ask, and he knows better than to tell me. I've learned when to look the other way. If a bottle of Nord mead or a dark elf card game gets me a happier crew, what's the harm? Now, if I could only find a way to cheer up Oblan. No, he just enjoys acting surly. I doubt he feels happier than when he's growling at a young sailor for losing a fork or something. But I'd give anything to see him smile one day, even for just a moment. Si dáš trošku džusu? Well, surely my reputation precedes me. The great captain of the famed Prowler. I kid. Sure, I may have sailed all across Tamriel, delivered supplies that turned the tides of battle, saved the lives of heroes, but there's no reason you should know me. The Prowler takes on many tasks. These days, yes, we do a great deal of shipping for the war effort, but we'll take on passengers or even livestock. Anything to keep the crew fed and the ship afloat. Oh, the usual. Just picking up supplies for our journey to the Somerset Isles. Nothing really notable at all. The usual kind. Ropes, hammers, crabs. No, I shouldn't lie to someone who offers me help. But also, I can't tell you the truth. All I will admit is sometimes the Prowler takes items where they aren't supposed to go. We often use this beach as a transfer station for these items. Not many people can sail here, which makes it perfect for hiding. So, when hired for such a job, we make the pickup here, away from prying eyes. Amanos has earned a reputation for destroying most ships that approach it. The water here stays forever angry, and the shore's rocks chew through most hulls. The name Skulltooth Coast is rightfully earned. Unless one is a brilliant captain. Tak co to asi pašujou? Sadíme se? Nebo máš nějakou teorii? Nevyzveme ten líd, počkej. To... OK, takže teď jdeme sem, jo, do přístavu. Jo. Beru železo. That marking on the rock there, it could be one of Oblan's smuggler marks. Take a look. Any battle we can walk away from, eh? Jo. Kde je oblečení? Tak ho vem, já se snažím přijít na to, kde máme mít ten... Aha, hotovo, super. Další denní úkol hotovej. Hele. Mám pašeráckou značku. Chci na ní podívat, nebo sbírat surky? A to já už jsem viděla. Haha!
plan left us a trail. Když u tý už jsme byli, co jsme všeho bylo. Jo, no, já to přišel jako krajinu. Tady je další. I think this is east. Yes, he went east, I'm sure. Someone! Please help me! Oh, this is very embarrassing. Well, I'm sure it's painfully obvious at this point that you found me in this predicament. Perhaps you could help me out of it? Where is that Breton? He said he'd be right back. Breton? I'm a Breton. Who are you? Another intruder, eh? You come for my nets? My buckets? Speak quickly! And don't you go telling tales. Me and the lads, we'll know. They lost their ship? How'd they do that? Not as if it's a set of loose keys or a wayward dog. Doesn't matter. What matters is the food that cat stole from me. The lads and I might be able to help find this ship, but not before you get me some tack. A week's worth might seem like a day's worth to fat-fingered tams folk like you, but I'm frugal. I make things last. I'll free the cat if you snatch up some victuals from the shore. I won't risk another run-in with those damn fish elves. Přesvědčovala jsi? Fine, I'll gather my own damn tack. Been doing it for years, why stop now? What I won't do is go trawling for my pack. I lost it in that big wreck down there while running from some sea elves. Find my pack, then we'll cut down the cat. Like I said, it's in that hulk at the center of the shoals. I was picking the bones of that beauty. Then the fish elves came snooping around with their swords and bad breath. I had to scramble out of there triple quick. Lost my pack in the process. Look at the nose on that one, Donald. What's in it? A great big pile of none of your business, that's what. That and a scrub brush for Watkins. He stinks like last week's skunkfish. You didn't hear that from me, though. Who are these lads? You hear this, Watkins? Like a nearsighted horker, this one. My lads! My crew! Can you not see them? Well, sure, they're a mite thin, but there's no reason for calling names. You try scraping it out on this god's-forsaken rock for 6 years. Oh, they didn't mean it, Donald. Don't get all weepy again. Like I said, it's in that hulk at the center of the shoals. I was picking the bones of that beauty. Then the fish elves came snooping around with their swords and bad breath. I had to scramble out of there. Look at the nose on that one, Donald. What's in it? A great big pile of none of your business, that's what. That and a scrub brush for Watkins. Už se asi napřed, lásko. Ale jak čekám. Ne.
What does this stuff do again? It's kindle pitch, and it's highly explosive. Make sure you don't Jdem drop tady any. to. You take me Jestli for už clumsy kebli fool. chceš? I won't drop. Uh-oh. What did you do? Tady byl nějaký dialog. Skyshard, skočíme i pro Skyshard. Ale a tady jsou cestičky i tady k těm lodím dozadu, tam se ještě půjde. Lodí. Jo, k těm lodím. No. To je dobrá otázka. Hele, když jsme už tady, tak bych pro ten Skyshard došel. Jaká to? Jo. Vem si lunek klidně. Jsem měla před chvíličkou, měla jsem za něj raport, tak bych si vzala třeba zase za chvíli další. Abych měla zase raport. Koukala jsi na to CFN Dávouřím storu? Tam něco super. No, hromada věcí. Za prvý Mount Promílu. Okay. No tuhle ten. Ten by se chtěl kostýl. A tohle. Podle mě to je teleport a nejsem si tím jistý. Ten se mi líbí. No to je všechno, no. To mi pohromady další. A já jsem si kupovala ten červený, ten jsem si tam neměla kupovat, když to bude. Já jsem si koupil ten zelený, no, ale jako... Nic moc. Já chci teďko nějakýho, až bude nějaký hezký malt jako guard, tak ho hrozně chci. Ale kostěnýho teda zrovna ne. I když ten kostěný teda je mnohem hezčí než to, co si ukazoval ty. Ten guard. Ukaž kostěnýho garda? To není špatný. Ale až bude nějaký hezký. A kolik stojí? Taky 8K? Jo. Až bude nějaký hezký guard, tak jdu do toho garda. Toho chci už strašně dlouho a když tam byl nějaký hezký, tak jsem na ní neměla, že? Jo, tu ten medě je taky pěkný. Nebo, tak tohle je luxusní. Pustým dračí válečně. Jo, ale na to by vypadá líp než na mě. To je hodně luxusní. Ty vole, ale jako... já to mám, jo, ale víš jak.
Pak se zase objeví nějaký hezký gard a já na něj mít nebudu. No přesně, já mám taky jako už i přes těch 8K, že bych si mohl něco koupit, ale bojím se. Ty máš strašně. No ale furt jako ne na to, abych si koupil nějaký itemy navíc, že jo. No jako já kdybych měla to, co máš ty, tak já mám jasno. Jo. No, mně se strašně líbí ten ta. Mně se strašně líbí tohle přece. Tohle bych si koupila. Neváhala bych ani vteřinu. To stojí kolik? To stojí 8. Jako je to šílený, jako 2,8, ale jako to je úplně boží, no. Jo, a 13 dní zbývá, tak 13 dní mám na rozmyšleno, jestli si koupím ten oblek. A ty na to máš? No jo, na ten oblek mám. Já mám teďko přes 4000. Aha, aha. I put half a potato on you. No dost přes Looks like 4000. old Adwig's a few potatoes richer. Ha! You hear that, Donald? Původně jsem si chtěla koupit ty houby a teď jsem se přece nakonec koupila za těch 100 gemů. Find what I asked for? Jo. To jsem měla napíráno. Jako, když si tam zase leze. Jakoby z východní strany. That you did. Thank you. Your friend Jimla here's got a silver tongue. Talked me into cutting down her quartermaster before he passed out. He's still passed out, though. It was that boom. Tam máš východ, ne? No, ale když se to muselo obejít ze západu. Ne. Jo. Ha ha! You hear that, lads? Fish elves blasted themselves to bits! To oblivion with a lot of them, I say! Ha! Of course, their crewmates might have found some more. Dangerous stuff. That's troubling. Why don't you talk to Jimala? I need to think. Well, what are you still standing here for? I've got, thinking to do. Oh, for 8's sake, Donald, I know. You'll have your supper in a moment. Never. That, my friend, is a story I've not told in a long time. 6 years on, the terror is still too close. There we were, rolling high on the swells, Watkins to my left, Donald to my right, and old Captain DeVoe at my back, barking orders like a man possessed. I'd never seen a shipwreck like you wouldn't believe. I had a grip on the wheel, see? All of a sudden, a bolt of lightning struck the mainmast and split the ship clear in two. What? No, I managed to get half a dozen of us to shore. Donald, Watkins, and the others here. They were a little banged up, Watkins especially, but once I put his arms back on, he was right as rain. Aye, 6.5, I suppose. And we stopped keeping count when Donald lost the chalk. Can't trust that one with anything. We'll get out of here eventually. Just a matter of time. Aye, me perhaps, but not my crew. I can't leave the lads behind. It's about loyalty, see? Loyalty. Like Jimala has for her quartermaster. You understand? No. On the shore, they set the terms. But up here, I've got snares, pit traps, you name it. Of course, I had to build them all myself. I love my crew, but they are lazy lizards. I'll be honest, I'm not quite sure how you made it here alive. Teď jsem šla jsem odsud, šla jsem tady a šla jsem tady jakoby tady. No. Takže z východu se tam nedá jít. Já jsem šel spodem právě podle mě. Tudy, jakože, proto se říkal... Tady od toho antiku, tak se šlo tady. No tudy mi to nešlo, tak jsem to obcházel takhle spodem. Co? Ne. No. Teď se tam, kde tady byla někde cestička jenom.
Takhle určitě si to neobcházel. Jo, právě že jo. Tak co? Jo, ještě tady pokecáme s kapitánem We're done Dimou. gathering flotsam for the stinky Breton now, yes? We have Oblon back. But now there's the matter of getting off this rock. Adwig was telling us about a pirate cove to the north. Apparently it's crawling with sea elves, but if the prowler is still anchored here, that's where it will be. You and I should go. The others can meet up with us once Oblon recovers. Adwig promised not to hang Oblon upside down again, so there's that at least. He seems anxious to leave Amenos, and also anxious to stay. Difficult to say. I think he will help us, though. Once they're ready, they'll find us near the cove. Aha. Tak jdeme nejdřív tam. Já bych šel spíš v tom hlavním, ten je tady kousek. A ten nás tam možná potom taky povede. Víc, tak můžeme tady to taky. Tady budeme mít další vedlejší. Jo. Tak to jo. Myslím si, že jo. Nebo to je vlastně asi tenhle, co тут máme jakoby zadaný. Jo, to je ten, co mám zadaný, akorát má zase 2 místa, kde se dá sebrat. Dřevo, moje. Trcost. Se zbudí? Truth be told, this is one of the most relaxing diplomatic missions I've had in quite some time. Walker, we need to talk. Bright moons shine upon us, Walker. Before you arrived, I did some sniffing. A scent like the one that lingers on that axe you found. It's inside the Coin Lord's old fort. I'd bet Zaji's left ear that it's Prince Ernskar. Queen Irene suggests subterfuge. They seek the nobles. Let's give them one. In a word, yes. Pretend Emmerich is your prisoner. Escort him to the front gate and wait for them to let you in. Meanwhile, the Queen and I will await your signal. After we free Ernskar, we'll find a place to signal the rescue ship. The High King most definitely, agrees. Lead on, my foul captor. Come, Casca. Let's see how much trouble we can get into. If you insist. They captured one of the nobles. You, bring that prisoner inside at once. Sentry, unlock the gate. I'll draw the serpents out. Be ready. I'll draw the serpents out. Be ready. Hands off, you bastard! That's one of the nobles Dishji wants. High Unlock King the gate Emmerich and grab is him. no one's prisoner. Steady, my friend. Attack! Well done. Casca and I will cause a distraction. Go find Prince Ernskar.
The way is... The Ascendant Order won't make good on their promise if he's dead next breath. Can I assume this is a rescue? The King's Arrow? Is that really you, my friend? Where you fly, victory is sure to follow. But what are you doing here? How did you find me? So all 3 Alliance delegates still live. Good. As soon as I came ashore, I was set upon by the serpents. I made the bastards pay. But even the son of Euron, the Skull King, can't fight an entire prison gang on his own. There were too many of them. Sungir, axe of the Skull King. Ah, it feels good to cradle you in my arms again, you powerful blade. But we can't go yet. The Serpent said that something called the Ascendant Order is behind us. Their leaders, the Lord and Magus, are here. And we will, after we deal with the Ascendant Order leaders. Emmerich would agree, and so would Irene. Come, friend. We can deal with these traitors in one fell swoop. With Sungir once more in hand, I feel better already. Let's find this Ascendant Lord and his Magus. I want to show them what it means to attack a Nord warrior. Someone was going to ask that eventually. Publicly, Euron wants me to step up. The Pact is a sprawling alliance facing threats from all sides. The Skull King has many responsibilities. This is his way to finally allow me to share his burdens. Privately, the old goat is someone warming his bed at night and refuses to stray too far from home. She's a lovely Riften lass, Brunhilde. My father's never been happier. He was only too eager to let me travel in his stead and represent the Pact. Hope is for poets, like my father. I am a warrior. One does not shy from battle at the first sign of danger. Even if nothing is gained from these conversations, Emmerich, Irene, and I shall be the ones who decide when to quit the field. Curious about the Prince of Windhelm, are you? What do you want to know? I have nothing to hide. You don't know the story? How our 3 disparate peoples came together to repel the Akaviri invaders? I haven't always thought so, but I believe the Nords, the Dark Elves, and the Argonians are truly stronger together. I've seen it firsthand. A personal question. My relationship with the Skull King is complex. He loves the chance to teach lessons, to pass on his tales. But he is still disappointed that I can't sing, forever denying him that father-son duet he's always dreamed of. My role? I've been a prince my entire life. My youth was not unlike yours, I imagine. I hunted, I fought, and I learned my lessons. I bathed in the frigid waterfalls that crash from the high peaks, and wrestled with wolves for sport. The usual. Someone was going to ask that. Ty vole, ale prostě musím připně sekeru na záda, když je oblečený do takovýhleho šílenýho oblečení. To je prostě blbost, hrozná. Magická sekera.
Let's listen in. We will have your missing nobles by day's end, my lord. See that you do. Magus, summon the order. We meet on High Isle on the morrow. Enough! Get down there! My liege, we must go. I won't allow you to escape. Go on. Find a way outside so you can signal the ship. I need a moment. Guess I'm not as recovered as I thought. No tak to necháme a jdeme pryč. Já bych asi radši zůstala. Já zůstanu teď pro loď. Tak jo. That's a good place to use your signal. Ty světlici? Shore's bones. Let's see that light. Helm. Let's get to the dock. No, ale kudy? Hold them at bay. Sea elf rituals are fickle things, but I shall quiet the storm. Green serpents! Attack! Don't let them interrupt the queen. No! My pet! Here you! Ship can reach us through this storm. Patience, lad. Iren is working on that. Waves and storms. Heed my call and still your fury. It's working! I don't believe it. She actually did it. Onto the ship, quickly. No hele, takhle velká loď by mi stačila jako housing, úplně bohatě. Malá, útulná, já byl spokojený. A daring rescue, a clean escape. Well done, my friend. I can't wait to tell Queen Maria all about it. Jak se dostanu zpátky nahoru? I kept busy, if that's what you're asking. We made our way around the fort and kept the bulk of the Serpent's forces occupied. Casca was a real champion. She cut down 3 ruffians for every one that Iren or I dealt with. For all their rhetoric, it's clear
that the Ascendant Order doesn't want the war in Cyrodiil to end, at least not with one of us on the throne. They're the worst kind of evil, a malicious greed masquerading as a benevolent purpose. A daring rescuer. The Ascended Magus and his lord are cowards. Neither would stand and fight. They call themselves knights? Hardly. At least we heard their plans. A meeting on High Isle, we heard the Ascended Lord say. You mean aside from being half-drowned and captured by a prison gang? I fought in many battles, worked at my father's side, and I have started knitting. One of the grands at the castle has been teaching me. Says it's good for my temperament. If you put a blade to my neck and ask me to explain Al-Sav, the tribunal, I'd probably go down in a spray of blood. I read in the reports you were there. Saved a god, stopped a rock from the heavens. Standard fare for you. I can only imagine. Father introduced me to the tribunal. When Lord Vivek spoke, it was like the chimes of the universe sounding in my ears. And so the seal, I'm not so sure about that one. Almalexia is all right, though. Intense, but all right. Nor I, my friend. Vampires and a mad Jarl. Now that's the stuff my father loves to sing about. And that Svana is, well, she's a commanding presence. She's changed so much since we were children. What? No. What an impertinent question. You are lucky you are the savior of Western Skyrim. Fancy Svana, I could never... What were we talking about again? Someone was... Privately. The old hope is for poets. The Ebonheart Pact is as strong as ever, thanks in part to warriors like you. Tell me, are you still having fun? Does your heart still leap at the sight of the dragon banner? Good. At first I had my doubts about this alliance. But fighting alongside the Dark Elves and the Argonians, I have learned we are... Je to vyvedlo jich úplně pryč. Lord are cowards. Neither would stand and fight. They called it, of course. But you must tell her what I'd learned while I was a captive. The Ascended Order is behind all this, and they are led by the Ascended Lord and his Magus. Truly? Well, you did not know that they were planning a big meeting on High Isle until we heard the Ascended Lord say it, so that's something. And did you know the Lord planned to kill us as soon as the Green Serpents delivered us to him? As sure as we made it onto this ship alive, they want to make a show of it. You could hear it in their voices. This Magus, this Lord, they hunger for power. And the death of 3 Alliance leaders would be quite a start to their feast. As depressing as it sounds, that's the most fun I've had in months. To be honest, I wasn't sure the ritual would work. If it hadn't, let's assume Zaji could have navigated through the storm and reached us anyway. Yeah, let's go with that. Between Emmerich and I, the green serpents scattered like leaves in a strong breeze. And thanks to Casca's formidable presence, the rest were quick to abandon their posts. I made sure to hold off on the ritual until I saw the signal flare. Absolutely. They raised a storm and sank 3 ships to try to kill us. As long as their leaders live, there's no reason to expect them to just surrender. Jsem do města At least Emmerich, a Ernst, pokračuju zatím dál po hlavním úkolu, no. Aha. Ne. Ale ty jsi dostal zase raport za tu. Co? Ty jsi dostal zase raport za Izabel. Koukám, že to se XP fakt dobře, tyjo, když ty už jsi měl dávno úkol.
Zaji's ship was closest when the signal flare ignited. Do you like it? I call it the perfect pounce. Mně přijde jako fér, jo. Anyway, Zaji To is supposed to brzo get you back to prostě Mandrake máš Manor as tu quick as he can. úkol. Just give the order and we Já bych leave taky these chtěla dreadful shores. úkol. That's depressing. Jo, já odpluju. Se mi to nějak nezdá s tebou, miláčku. To je nějaká náhoda, vůbec tomu nerozumím. Time to be real. Ah, nice to be back in the city. Lady Arabelle wants you back at Mandrake Manor, friend. I'll see you there. No. Walker, Lady Arabelle wants to see you in the courtyard, out back. Tyba kaska se zvedla a pak se selena na koberec. Well, here comes our hero now. Well done, my dear. Excellent. Who wants a drink? The Prince of Windhelm is buying. Hold fast there, lad. We're safe for now, but the battle's just begun. Good work finding the Alliance leaders and getting them off Amanos safely. I'm quite proud of you, my dear. Lord Bacaro and I will spirit them to a more secure location shortly. Then we can turn our attention back to the Ascendant Order. So Prince Ernskar told me. We'll get to that. First, you need to rest, and I need to make sure our royal guests remain safe. For now, take this. As long as I can count on you, there's more where that came from. Thanks to you, the royals have finally reached High Isle. While the Ascendant Order has lost their prizes, they remain a threat. Once the Ascendant Lord and his Magus learn the Alliance leaders are here, they will stop at nothing to reach them. Lord Bacaro and I have a secure place. They'll be safe enough there. So far, we've been on the defensive, reacting to events. The time has come to take the fight to the Ascendant Order, and my plan starts with this meeting you heard about on Amanos. And I think I know how to determine where this assemblage will take place. While you were away, I received reports of Ascendant Order activity at Mistmouth Cave. I propose we investigate, and if luck is with us, catch ourselves a lord and a magus. Mistmouth Cave lies on the northern coast of High Isle. It's a favorite of outlaws and pirates. I'll meet you there. I need to go over some details with Jacan one more time. Things tend to go in one ear and out the other with that one, you know. Not as safe as they could be. Lord Bacaro, Valesi and I arranged for the Mages Guild to protect the conference site on All Flags Islet with powerful defensive spells. I'll rest easier with the delegates safely behind those wards. That's our hope. Now that the Alliance leaders are here and safe, they just need a little time to recover from their ordeal. And we need to make sure the Ascendant Order no longer poses a threat. Worried about me? Oh, pish-posh. I was dealing with brigands, trolls, and threats to the realm since well before Rancer launched his ill-fated little war. There's nothing in this archipelago that I can't handle. But thanks for your concern, dear. I know the feeling. I couldn't keep it all straight without my notebooks. The Ascendant Order wants to kill the leaders of the three alliances. They sent a storm to sink the ships carrying them here for the peace conference. That's correct, dear. And while you were rescuing Prince Ernskar, you overheard the Ascendant Lord tell the Magus to summon the Order to a meeting on High Isle. We're going to follow up on that and figure out where this meeting will take place. Why must we sit on our hands? The Dominion can crush the Ascendant Order with one fell blow.
I will not allow the Dominion to land warriors on Breton shores. The Daggerfall Covenant will handle this matter. Summon your fleets and I will leave. The Ebonheart Pact will not negotiate under threat of attack. Patience, please. This is a delicate situation. Let us handle this. Now go with Jakan. He'll see you to a safer location. Takže denní úkoly nemáme žádný udělaný. A ty už jsi někam portla? No jestli tady není něco na odevzdání, jsem koukal. Jo, jsem portla, aby jsme dotáhli nahoře ten ostrovek. Takže portím na tebe. Jestli souhlasíš. A pak dotáhneme ten Amenos? Nebo ty si portla sem na Amenos? No. Dobře. Takže dotáhneme Amenos. Chceš svést? Jo, určitě. Tady ten ještě nemáme, že? Tohle jsme brali. Jo. A kotvy žádný, co? Nejedou. No pak nás to čeká ještě ten public dungeon. Jo. Jako úkolově, aby jsme to měli aspoň dotáhli. Truhla? Tvoje? Nebo asi vám. Ty jsi mi to vzala pod rukou? Jo, ono se to musí znovu objevit. A, tenhle já můžu, ten je fialovej. To dám potom teda. To si myslím. Ty si myslíš, jo? Akorát nebudu mít všechno na tu stanici teda podle mě. No ještě máš ten hlavní aisle, ne? A tam jsme... Tam nám chybí celý hořejšek. Tady ale už je jen jeden. Tohle jsme si taky nesebrali, veď? Asi ne. Nebo nevím. Jo, asi ne, tak 2. Tak v tom případě by to asi vycházelo, protože mi myslím chyběly 3. Tak pokud by to vycházelo, 1 jsme sebrali dneska a 2 tam ještě jsou. No, jo, 3 mi chybí věci na tu druidskou zásobovací stanici. Výborný teda. Nic. Jak to 3? Už jen 2, ne? No jako 1 teď asi máme, že jo? No. Tak tam to vidíš, jako když to otevřeš, tak tam vidíš nějaký, buď tam máš úplný otazník, anebo je tam máš takový jako šedivý. Tohleto. No. A 2 máš jenom jako úplně otazníky. Ty ještě jakoby nemáš ten lead, že jo? To barevný má, že už si to sebral. Jo. Pak tam máš... Jo, ona je v Galenu ta dřevařská stanice. Galenu je dřevo? Boží. Ale ona vypadá fakt jako epesně, ta je jako ještě lodní, jako jo, přímo. A taky tam je ten lesní duch, to jsem si taky udělat. Tak já chci všechno, že jo? Jako ideálně. Ale jsou věci, na které se většinou spěchají víc, že jo? My girl is still in one piece. Moons be free. Let's talk this over. I knew this island couldn't break the Prowler. She is sleek and strong and beautiful, just like her captain.
Well, we can't just barge in. We're not blue enough or ugly enough to pass for sea elves, so disguise isn't an option. Let's keep moving along the ridge. Adwig said he'd try to meet us on the far side of the cove. I might have a plan. You won't like it. Well, maybe you will. You have a bit of a wild streak, yes? You said the sea elves were gathering kindle pitch back on the shoals. See if you can find any and bring it along. I'll go ahead and try to find Oblan and Adwig. I just want to look at my ship a bit longer. You never know how much you love a thing until it's snatched up by Fynir corsairs, you know? Of course I do. No offense, but I treasure every moment I get to be alone. Privacy is not something we sea captains have in great supply. Anyway, you're the one who's going to be carrying sacks of exploding powder, right? My job's easy. You'll be careful with that kindle pitch, right? I'll meet you with the others soon. I could be the next dread sail fleet queen. Wipe that Tady je to medvábí předku. Get back, fiends! Rony? Tak jo. Lordbook. No. Nebo knížka. You know of a way down into the cove, right? One that does not involve us falling to our deaths. Can you believe this cat? What? Oh, right. He's back home. Look, of course I know the way. I'll get you down there pretty as you please. Ah, you made it. And with the kindle pitch too. Good work. Adwig knows a secret entrance into the cove, but it's risky. Not much cover. We're going to need a distraction, and that's where the kindle pitch comes in. You don't mind taking on a dangerous mission, do you? I mean, a more dangerous mission? I need you to lead Oblan to an overlook. It's got a perfect view of the elves' flagship. Now, here's the tough part. You need to board the sea elf ship, place kindle pitch all over it, then signal Oblan to loose a fiery arrow onto the deck. Ha! Like a Palatine fire blossom, one of the really big ones. Once your work is done, run to the Prowler. We will meet you on board, hopefully. Don't worry, this plan will work. And if it doesn't, we'll all be too dead to argue about it. You and Oblan better get a move on. Make sure that idiot doesn't fall off of any rock ledges, or this whole plan goes belly up. It is a fairly simple plan, but all right. Try to find vulnerable points on the ship. Under the main mast, the captain's quarters, the quarterdeck near the wheel, and so on. Sea elf ships are very swift, but not so sturdy. This is what Adwig tells me. He brought a bow for Oblan fashioned from old planks and fishing twine. The crazy Breton smells terrible, but he is very resourceful. This plan is crazy. Like skooma cat crazy. Why do we never have anything good to drink when Captain Jimala makes us do things like this?
Well, Jimala and I have been through a lot, and she's never steered me wrong. We may have our differences now and again, but I trust her with my life. And if she trusts you, I trust you. You're trustworthy, right? Yes. You're going to lead me to the overlook above the cove so I can get a gull's eye view of the sea elf ship. Once you plant the kindle pitch and... Jimala wants me to loose the arrow. Me! I couldn't spear a whale if it landed on the quarterdeck. It will be fine, though. Yes, totally fine. Ty vole. Hej. Mě to jak zaseklo. I cannot wait to get back out to sea. We've been on land far too long. Ty vole, to je visí. To je kostia. We part company here, I think. I'll get into position and await your signal. Good luck. Partner, over here. I found you. Thank Jode. Sorry, we don't normally run this much at sea. But we have... The Donny Sea Elves locked the Prowler's wheel. Tough to tell at this distance, but the chain links seem too thick to break. We need a key. The Sea Elf Captain's quarters is my best guess. Check there. Before you blow up the ship, in case that part was not obvious. I have to get back to Adwig. Good luck. Ty šeludy nebo škebly? Škebly. Chceš v trhlu? Proč jsi chtěl škebly? Škeble jsou materiály na alchymii. A to já budu za nějakou dobu dělat. Ale jakože fest. Proč? Protože chci hodně používat právě různý ty jedy a pojšny. Hned co mi dojdou ty fialový z denních odměn, jakože jich mám ještě dost. Teď je vlastně používám, snažím se všude, abych si udělal místo. Tak potom si budu vyrábět přímo jakoby ty jedy a pojšny přímo na míru na jednotlivý charaktery a postavy. Aha. To je, kam je, kupluješ? Co mám dělat? Loď, ne? No musíme najít ten klíč, ne, v té lodi. Hele, vidím dřevo a škebly. Chceš dřevo nebo škebly? Takže nechceš nic? Beru obojí? Vezmu škebly třeba. Dobře, tak já beru. Ale proč jsme teď tady? No ona říkala, že potřebujeme najít nějaký ten klíč, ne? Počkej, jak je to v tom úkolu? No, ale jako v kajutě. No, my se musíme dostat dovnitř, ne? No. Do té lodi nějak.
To je právě problém. Na tu loď se budeme muset nalodit nějakým způsobem. Jo, takhle, přes ten pro vás. Dobrý, jsem tu. Tak, výborně. Hele, podívej se, tady je mapa. Vysoký ostrov. Vězeňský ostrov. To mě zabil ve vlastní lodi. What the fuck? Jo, my tady musíme rozmístit tohle. Tak asi v podpalubí něco musíme dát. Vítejte kapitánu. Ne, kapitán tu má taky mapičku. Kapitán tu má hlavní luty. Penízky měl na stole, viď? Tak ty jsem asi tam nechal. No víš, že jsem je tam nechal. Ty by si měl být mi vděčný, že ti vždycky takhle radí. To je pravda. No nebo takováhle nějaká loď by mi stačila, nepotřebuji nic extrémně velkýho. Lásko, ty tam hoříš! Teď jsi tam byl úplně v tom ohni. Vyskočil jsem na poslední chvíli. Protože hlavně ty, jak jsem to dělala dřív, tak ty jsi tam normálně fakt už byl prostě, že jo, na hořící lodi a vyskakoval jsi z hořící lodi. Měla jsi to screenovat. A nebo ty jsi to, tak já jsem Yeah, sure, now everyone arrives. After I've already taken out the pirates. Typical. Did you see that shot? A thing of beauty, that's what it was. Wait till the lads hear about this. Oh. Yes, we're all very happy. We'll have time to celebrate after we weigh anchor. Unlock the wheel, my friend, and let's get out of here. Už sem jdou. Great work. Now get us out of this cove and to a nearby shore. Fine sailing, my friend. First rate. Well, that was exhilarating, right? Finally, my ship is back where it belongs, in the hands of her loving captain. And I promise I will never let the prowler out of my sight again. Oblon, though, if Oblon wanders off again, he is on his own. Here, for your trouble. And if you're ever looking tak nahoře nám chybí už akorát kotvy, ale to máme všechno objevený, takže můžeme akorát čekat, až se nějaká spustí. A ten public dungeon. Jo, a jinak máme vlastně a menos hotovej. Saying goodbye is never easy, but I am certain that your crew will understand. You're right, Jimala. Trošku běží nějaká kotva tady dola. It's time. Time to move on. My nemáme úkol na kotvy.
Máme. Jo, máme. Já, že jsem neviděla kolem toho. Jo, ale to musíš hodně nazumovat. Víš, že tam nebyla vidět to kolečko. Jo, takhle. Já nemůžu ještě ani to fialový hledat. A to já už mám. Jo, počkej, to není ono. Hop, škeble. Škoda, že tady u té škeble neudělali nějaký ten... Jak se to jako otevírá. Co? No, že když bereš škebli, tak to není vidět, že ji bereš. Jo, takhle myslím. Co teď? Zarybaříme si a počkáme na kotvu. Tady je ještě úkol. No. My to máme ještě úkol. Aha. Jestli to není nějaký. Tak my ho máme zadaný. Jo. Máme ho zadaný. Máme hele kapitána. Hele, ještě tam ve městě máme. Jo. Jo. Ty rybaříš? No, rybařím, no. Počkej. Kurva! Co je? Jo. To je jedna malá. To víš, že ona není trpělivá, no, Amber. Rybařením si její srdce nezískáš. I když je to Kaa-jaa, takže ta by měla být ráda, že ji vytáhneš rybičku z oceánu. Jsem chrána nasraná. Počkej, tak kam nás to vede? Ne, tak nás to vede sem. Bylo X-Benak už má level 34, docela s tím pohnul. Měl tak před týdem 20, že jo? Když já sama, tak měl asi 24 nebo kolik. No jakože, takhle jsem to myslel, že měl jakoby kolem té 20, jakože přes 20 teď už má těch 40, že jo? Zato my jsme s Argorianem moc nepohli. Ale to nevadí. Já furt nevím, co tam budu chtít používat za zbraně, zatím XP meče štít, protože ten se mi XP vždycky nejhůř ze všech. Hoskine, ale Archor. Didn't expect to see you again. Don't tell me you found another piece of my map. He was one of the most capable people I knew. I wouldn't have trusted just anyone, but you actually did it. I owe you for that. I'll take that map fragment off your hands. For a reward, of course. This is definitely the fragment I was looking for. At least Rod's death wasn't for nothing. I was hoping to share in the reward with him once I had them all together. Damn shame. But that's not of concern to you. Here's the gold I owed him. Unless we've got business. I've got no more time to talk. I tell you to mind your business, but you've done me a good turn. I wasn't always such an upstanding citizen. I got involved with some unscrupulous things around Port Hunding. It caught up with me. I befriended another exile from Hammerfell, an old pirate who captained the Scourge of Sentinel. He terrorized the crown for years before disappearing. He told me he split a map of his treasure among his crew.
but they never claimed it. The old pirate gave me his fragment before he passed to the far shores, and told me the rest of his crew were still in the Sisters. So I tried to track them down. None of them seemed to still be alive, but following their trails seems to have paid off. I already hired some others to track down the remaining fragments. I'm not willing to double deal behind their backs, but if you happen across any other fragments in your travels before they do, then that's just their bad luck. Fair? Tak jo, kam teď? Kotva běží tady dole teda, jako pokud bychom chtěli jakoby trošku hejbnout s kotvama. Ten public dungeon bych možná nechal úplně na závěr. Jako jo, je to jedno. No a úkoly nás nikam nevedou. Jak tady máme s těma úkolama? Jo, my máme vlastně jenom hlavní a vedlejší, a to je prozkumy průduchy, cože? Aha. Nás už to vlastně vede sem na sever toho vysokého ostrova. No tak jo, tak můžeme dát ten public dungeon. Jestli chceš teda ještě hrát, nebo můžeme dát jako pauzu, dotáhnout denní endeavory. Kolik ti zbývá vlastně těch veřejných událostí? 3, veď? Si můžu takhle vždycky vykopat starožitnosti, jako potom ještě. A to jich zbývá ještě dost, jako. Já si musím odskočit. Jo. Tak já se k němu vykopu tuhle starožitnost, než se vrátíš. Get away from me, stupid thing! Is it gone? Get away from me, stupid thing! Is it gone? Yeah! Ale někdo se ptá, v kolik začíná Witchfest. Mělo by to být zase 10 EDM, což by vycházelo na 4. hodinu, ale on se bude měnit čas, takže to možná bude už ve 3. Ale to je stejně až ve čtvrtek, že jo? Jo, to je ono.
Na to se těšíme. 10. To je jako, že to vyšlo ten článek 19.10. Počkej, jo. Jsem teď vůbec nepřemýšlela nad tím, jaké datum, víš? Tady to nepíšou. Tady. Oktober 26 a 10 AM EDT. No, to je to, co jsem vlastně teď říkal, že jo? Jo, v 16:00. Ale bude se měnit ten čas. Ale až příští víkend. Jo, to bude příští víkend až. Tím pádem to jasně, já se budu muset jít v práci dovolenou, abych to stihnul. Já vím, tohle mi neprojde. To píšu. Tak, co teď teda? No. Tak dáme ten public dungeon. Jo, tak jo. Dáme si ho pěkně s příběhem. A nebo, no a tak jo, dáme public dungeon. Naportíš tam někam? Nebo tam portnu já, jsem totiž mimo shrajnu. Hele, kotva. O, tak to jako první kotvu určitě. Teď portíme oba, to je úplně zbytečný, ale tak to nevadí. No tak nevíme, jestli tam jakoby jsou nebo nejsou, že jo. Takže... A podle mě běží fakt jako 2krát po sobě, že tady je to prostě takhle udělané. No podívej se, už je tady boss. A už si... no to jo. A už se těším na ten halloweenský. A chtěla bych z toho vytěžit fakt jako maximum, takže chodit i zabíjet ty bosse, co nejvíc druhů každý den. Jo, souhlasím. Když na to nebude čas, tak jenom... jo. Tak jenom to, na co bude čas, jo. Jasně. Nejlépe hlavně toho eventího bossa. Určitě eventího bosse, potom tam jsou... ty vole, co to bylo? No. Pochodňovej, dungeonovej, no, pledgeovej. No ale ten nejdůležitější je ten eventí, protože z toho padne ta, jakoby ta nejlepší lepka, že jo? Jo. Takže z toho možná to nejlepší odměna. To by se mohli pořádat zátahy na ty eventy, třeba s X-Benakem, nebo s Mílou, nebo s dalšíma lidma. Tak jako já předpokládám, že Míla, když bude hrát, tak budeme hrát event, že jo? Kolik mám vlastně úkolů? 13:25 je volných? Jo, tak to je v pohodě. Jsem odpustila. No a teď kde o té se třeba nespustí dalších tady z těch kotev, kterou ještě nemáme. No my máme ještě jednu neobjevenou. Tady tu. Jo, tak on je na High Isle. Takže můžeme se přesunout k tomu public dungeonu. Topa. Já jsem myslel, že začíná 20. Protože ono to tam bylo napsané a si spleten datum, no. Kde to bylo napsaný?
Nebo toho 19. tam bylo napsaný právě. Tak kdyby vzal 20. No, to je dobrá otázka. Tak. Takže je to Ghost Heaven, starobylá pirátská zátoka a hřbitov lodí. Kam se teď chystáme, akorát vůbec nevím, jestli jdu správně. Jako čekal jsem, že toho najdu víc teda, ale... Co? No tady o tom Public Dungeonu, ale jako nic, no, o zátoce duchů tady nepíšou. Jenom, že to je pirátská zátoka a hřbitov lodí. Got a proposition for you, mate. Could earn you a tidy share of treasure, or, better still, a place as first mate on my ship, soon as I've got one. Interested? I knew you were a savvy one when I saw you. Name's Small, not one you'll know. Yet. Got notoriety in my blood, you see. My family's been making a name on the Abitian for generations. I'm here to start carving out my place among the greats. One of my most famous ancestors vanished in Ghost Haven Bay, along with her whole ship, crew, and treasure. I aim to find her fortune. Once I've got my family treasure, then you'll get your share of the bounty, first mate or no. We have an agreement? Finding the loot might not be as easy as it sounds. A lot of ships vanished here besides my ancestors, and Ghost Haven Bay is supposed to be haunted, if that weren't obvious from the name. Let's start by searching for signs she was really here. Just stories, really. Used to be a perfect, secluded place to weigh anchor before some terrible catastrophe made it impassable by sea, trapping countless ships. Heard a dozen tales claiming to tell how, but I only put stock in what my family says. They claim my ancestors sailed with one of the biggest fleets of freebooters in the Abitian. My family thinks they came here to divide the loot after a really big raid and turned on each other. It was a battle so big it closed off the bay. My ancestor was real enough, and if her treasure's here, it might be my means to a ship of my own. I don't know about you, but I won't be finding my fortune working as a deckhand the rest of my life. Nothing ventured, nothing gained. Stowed away on one of the galleys that comes through Amino Station to pick up what the prisoners bring in. I just grabbed a sack and started unloading as soon as we entered port. When I walked off into the wilderness, nobody made to stop me. I didn't think that far ahead. The way I see it, if I find my ancestors' treasure, I can probably bribe my way out. And if I don't, I've got bigger troubles. I'll sink that schooner when it comes around. Takže ty už jsi vešla dovnitř? Já jsem prozkoumat, co nás čeká. To já jsem myslel, že prozkoumám tady, ale vypadá to, že ne. No. Tady o tom, možná tím, jak je to ještě relevantně nový, takže tady nejsou jakoby ty věci k tomu, no. Prostě někdy jako ty věci k tomu nejsou. A nebo by mohly být na jiných webech. Prostě jenom není tak zajímavý, aby něco bylo. Tak, už jsem tu, má drahá. Kam chce jít nejdřív? Hele, klidně můžeme asi normálně udělat nějaký to kolečko. Já bych šel ve směru hodinových ručiček, takže nahoru.
Jakmile identifikujeme hlavního bose pochodně, tak se u něj můžeme zdržet a můžeme rovnou dotáhnout týdenní endeavor. Cože? Jakmile najdeme hlavního bose, tak se u něj můžeme zdržet a dotáhnout ten týdenní endeavor. A tímhletím bych dneska asi hraní ukončil. Zítra nevím, jestli si zahrajeme. Nevím. Možná třeba aspoň jako to pustit na denní endeavory, to bychom asi mohli zvládnout. No a v neděli to bude celodenní hraní, ale tam jsem domluvený s Tomem malým, že si zahrajeme Eurotrack Simulator. Si odpozit ty zakázky eventí, tak Jo. Tady má být boss. to aspoň nějaký si dodělat potom. No hlavně zjistit, co je to za event, že jo, to je. Vozí se dýně, ale normálně ty vezeš 4 dýně na návěsu. Takový prostě 4 přes celý ten návěs. Úplně mega obří dýně. Aha. Úplně to je boží. A nebo ještě můžeš vést něco jiného. Jo, ještě je tam třeba, že máš na návěsu obsahem Happy Halloween. Ale ty dýně jsou úplně dokonalý. Já budu potom potřebovat tady to... nějakou fotku. Jo. Co budeš potřebovat? Tady to místo na stole, že si budu vyplňovat samráky. Jestli by ti to nevadilo, že by si mi dal dispečerku z postele a bych chtěla vysílačku a... Podívat co jako? Budeš v posteli koukat na něco svýho nebo si číst a dát mi dispečerku. Budeš mít můj stream na televizi a ti vždycky zahlásím, že chci za zakázku a ty mi řekneš... Tak se domluvíme ještě. A ty chceš vyplňovat samráky k halloweenským zakázkám. Já jsem spíš myslela, že bych si po 100 letech mohla pustit na chvíli semíky. Když by ty si hrála. To bys mohla, no. Budeš hezky streamovat? Kdo je? To asi ne. Animus Vex. Musím vědět. Nevím. Já se chtěla někoho vykopnout z party. Tady, Miri. Jaký drzej. Ne, to nedělej, já budu potřebovat na proti toho konzervu. Jo. A nevím, čekáme teda, bose, nebo se sem pak vrátíme? Čekáme. Můžu se zatím to. Co mám novýho? Můžeme si vyzkoušet recepty. Jo, už je vytahu z banky. Chceš i nějaký mistrovský písmo? Jim můžu dát ty, co neumím. No taky nebudu umět, to se zatím ne. A ty tam to máš stejně nějaký jinak označený než já. Jo, já používám 2 addony a z toho jeden nefunguje, to pak budu muset se promazat něco znova. Ještě vlastně co? Jo, všechno umím. Okay. Taky zatím všechno umím. Taky umím všechno. Já jsem řekla nejdřív, že je to u mě všechno, ale naštěstí jsem to stihla projít. Umím všechno. Umím všechno. To je všechno ode mě. Bankéře si vyvolala, jo. No, já to tam hodím, aby... Jo, já přemýšlím... Pohrát s Mílou nebo to, tak... Ale já přemýšlím, že... Bych už to nenabízela. Jo, že si koupím toho, počkej, kde je. I když na tady toho bose to asi nemá smysl se přepínat, ne? Na polotanka.
jsi teď kvůli tomu koupil toho zbrojíře, jo? Jo, přesně, že bych se mohl přepínat, no. Ty, ale kde to je? To není v chapteru, je to nějak ve vylepšeních to bude. A budou to... Ale už je to asi. Ale co mi padlo předtím z té jedné truhle? Ty vole, ten pěkný. Jo, je tady. Tak počkej, se mám. Brli? Jo, můžem. Tak. Zatím ještě nevím, co tady vypadá. Doleva? Chceš? Jo. No počkej. Víme, co to vypadává, nebo? Ano, tady by měla být taky další, akorát jiná ta hášmota. Hášmota je non-combat pet nebo mount? No mounta jsme ještě neměli takhle v těch collections, ne? Tak se dá před... Jebe? Jako. Ano, souhlasím, ale... Ale asi to bude pet. Yep. Ty nevidíš, že se... Vidíš? Nevidíš. Co vidím? Když na něj dám ten kužel, tak ty to nevidíš. Protože ty mi ho přemázneš. No ale když vždycky bylo vidět, když ho tam někdo dělal. To je pravda. Tam dal někdo jiný. Teď ho nevidíš, že jo? Ne. A teď to přeci vždycky tam bylo vidět. Tak to asi upravili, no. Aby bylo vidět, čí platí, protože já mám bonusy, když zabiju někoho, kdo tam má ten můj kužel. Aha. No to jo, ale jakoby prostě... No, ale je divný, že nevidí, že ho tam k tebe někdo dal. Ty ostatní lidi by to třeba mohlo být dobrý vidět prostě, že už je tam třeba ten kužel. Když by to byla nějaká ta, který ho dělal. Nebo aspoň pro ty, co jsou v partě, když už nic jiného, že jo? Jedině si to může vidět dole. Ne, já na něm nic nevidím, a on na sobě teď ten kužel nemá. Zkus ho tam hodit. Nebo já ho tam dám. Jo, počkej, tak teď jsem mu tam dala. No, já ho vidím tady v těch buffech, nahoře. Že tam má, jakoby ten, ale nevidím ho jakoby, no. Jo, ale taky dobrý, že to je ta aspoň takhle vidět, no. Ale musí to mít lidi zapít. Hele, to vypadá, že tohle byl... Jo. Teď taky byl pěkně tuhej. Jo. No dobrý, tak jdeme se tím dál a pak se můžeme vrátit. Jo, no víme, že je v tuhletom kruhu, takže jdeme dál. Jej. Aj.
Jo, tady můžeš do té jeskyně. Chceme nejdřív ještě projít ten venek, nebo... Tak jdeme venek. Lehká zbroj. Cože? Co? Proč mám lehkou zbroj na sobě? Máš furt tu, ne? Ale teď to už jsem si nadropoval. No ale teď jsi tam měl něco lehkýho. Jo, teď to bylo tohle, no. Počkej. Na hlavě jsem měl teď něco lehkýho. No to je ten pirátský kostlivec. No. Takže moment, jo. One lost article doesn't seem like... Speak with... Hey, that's my family crest on the cover. That's promising. Tady máme hevíčko, jasně. Legible. No, když jsme mi ho dropli, nejsem ho měl, to lightko, teda lightko, to mediumko, jak to, že ho teďko nemám? May I be of service? To je nějaký divný. To jmenuje, je to klasika pirátský kostlivec. No, tady to nemám vůbec. This is it. Počkej, a co se dropuje? Hlava nebo ramena? Hlava se dropuje, ramena se dostávají z truhel. Jo, prosím tě, tady akorát ležela nějaká knížka, kterou se sebrala a ona zmizela, ale nebylo tam vlastně vůbec nic jako zajímavého. A následně se s ním mohlo mluvit. Aha. No a to znamená, že já jsem tam, kde jsme byli. To znamená, že opět budu potřebovat nadropovat. Ty vole, a jak to? Já tomu nerozumím, nevím, co se děje. A nemáš to, já nevím, někde... Kde, jako že bych to neviděl? Počkej, teď tady máš nějakou hlavu. No ale to je těžký, to je hevíčko. To je v pořádku. A teď to jsi chtěl? Já chtěl mediumko. Ne, chtěl si hevíčko a hevíčko jsme ti nadropovali. Fakt? Tak jsem chtěl i mediumko, aby jsem měl i na tu lineu, kde mám mediumko. Takže bude muset ještě jedno. Ty letní, kde máš mediumko, si asi nevšiml, že tam to taky potřebuješ změnit. Protože jsi mluvil jenom o hevíčku.
No tak jestli se mi to nedroplo, tak tím pádem je to v pohodě a teda v pohodě to samozřejmě není, už jsem to měl dávno mít, ale víš, jak to myslím, jakože si tam potom budeme moct, až bude třeba ten event a budeme dělat na ty lebky, tak můžeme jít tenhle ten dungeon pěkně na veteránka, jak to máme rádi. Ale nemá tady být boss náhodou. Tak to záleží, kolik budeme mít času, protože jestli budeme dělat event, tak nepojeme veterán, který bude trvat dlouho, že jo? No říkám, uvidíme, kolik bude času. Hele, Venu posílá, že jsou asi na vítězný bagetě, nebo co? No neobjednáme si ji? Cože, kdy? K večeři dneska, nebo ty máš plánu něco vařit? Já se taky podívám, co tam posílá. To v tom sakra je. Co? Jí bagetě, to vypadá jako nějaký kus masa. Už teda nepamatuju, z čeho jí týpek dělal. Tam mají být nějaký kachní trbenátky, nebo co? Teď si kritizovali, že si to maso pomlel a pak přeci tvrdili, jak to byl strašně dobrý nápad, ne? Jo. Ale počkej. Izabel si chci pokecat. Ty vole, 9. Dobrý. Kolik je maximum? Ta 20? Ne, 12. Takže 20 bude maximum. Miláčku, ty budeš ti něco večeřet? Je to opravdu troufalé? 6 hodin a já nemám vůbec hlad, víš? No, tak si dáme ty dobroty a můžeš si k tomu dát pečivo, aby si se více najedl. A zkoušet to boss. Jo. Jo, jdeme, zabijeme. Můžeš si to udělat, až budeme třeba čekat na dalšího bossa. No jasně. Tak, kamže nás to vede dál vlastně ten úkol? Tady do jeskyně. Tak co bez tou večeří? Jsem tě odpovídala. Já jsem tě asi neposlouchal. A už tě asi jednou zabiju. Let's get our bearings. Try that hill to the left. Já jsem říkala, že já hlad nemám. Jo, já docela jo. Že tam máme ty dobroty, co jsem koupila. Hele, boss se tu zabíjí. Ty k tomu můžeš... Kde si... Můžeš mi říct, proč jsi úplně do prdele jenom než jdu já? Jdeme nejdřív po úkolu, když nás to povede. Dobře, už běžím za tebou. Tak kam běžíš? No, toho bose. No, ty vole. No, už to není právě. No a teď povídej o tom jídle. To mě zajímá. No, že
v těm dobrotám a to, až ty si můžeš k tomu dát pečivo a to, aby se víc najedl. Jo, můžeš si tam dát pečivo? Ty vole. Těm dobrotám, co máme nakoupený, máme tam ty sýrky. Jo, už si vzpomínám, no jasně, odložený talíře. No, ano, odložený talíře. Co jsi dal vůbec včera do těch toastů? Mazací sýr a rajčata. Jenom? Jo. To jsem viděl, že tam zůstal, no. Zítra vlastně nebudeme jakoby večeřit, že? Nebo to ten mazací sýr by si možná mohl dojíst, ať tam neokurává. Že zítra budeme obědvat i večeřit jakoby v našich, že? Jo. How long have I been trapped in this watery grave? Centuries, I'm sure, but there's no sense of time down here. Ty papriky by se mohly rozkrájet asi. To tam máme. Večeři. Jo, i ty rajčata by se mohl dojíst. I'm a cursed soul, as are all who linger here. The Commodore Commodore of our fleet made a fool's bargain in a moment of desperation, and damned us all to an eternity of restless undeath. A pox on his rotten bones. We were cornered by a pursuing enemy, outnumbered 20 to 1, doomed to die by the sword or the gallows. The Commodore performed some vile ritual of the deep druids to turn the tide in our favor. It did, in a way. When our pursuers cut us down, we rose up from the sea again and again. We couldn't be beaten, so we were buried. Bound here by that fool's pact until our bodies rotted and moldered away. Please, you have to end it. Free us from... The Commodore's ship should bear some clues about the magic that binds us. It's, somewhere in the cavern, but, my memory isn't all there. There were captains among our fleet who partook in the Deep Druid's ritual. Their ship logs might reveal more. Aye. Bugbears and bogies often whispered of by sailors around the Sisters. Folk said to worship and commune with the unknowable things that call the vast, lightless abyss beneath the waves home. A myth even in my time. But they left things behind. Things bought and sold as curios. Or dabbled with by fools like the Commodore, who damned us all to this damp tomb. There are idols and of worship plentiful around Sea Haven Bay, before we claimed it for ourselves. Only they could say for certain, but I'd wager so. One might find an oddity or two washed up on the shores in their lifetime that may have belonged to the Deep Druids. Sea Haven Bay was festooned with them. Before we plunged the treasure that brought you here, I have my share to give. But I paid dearly for it, as you can see. So I won't part with it so easily. Break this curse. All we've got to do is break a curse that's hundreds of years old. Then I'll get my fortune. It'll all be worth it. Doubt about this book. Regrets are a lost soul's anchor. I said, take the idols. Place them how I showed you. Do as I command and we may yet escape this with our lives. Yes, sir. I hope you know what you're doing.
hear that mad bastard's words hanging in the air. We have nothing to fear now. So long as the tome and the idols are safe, the sea will never let death take us for long. Pledge yourselves to the deep, and we will rule the seas forevermore. I can feel the dread clinging to this one. The Commodore keeps those old idols as good luck charms. But you have to wonder whose favor he's attracting. Aye, and he claims that crusty old tome keeps the secrets of the seas. Why aren't we all bending knee to druids then? All those old books make mention of the Commodore's fascination with deep druid idols in an old tome. Between that and what my ancestors showed us, I wager they're all the key to this curse. I think so. The Commodore said so long as they're protected, his fleet will never die. You go and destroy the idols. I'll convince my ancestor to share what she knows, and we'll meet you at the old tome to break the curse. Die again. It's all we're good for.
debonair with such a beautiful ship. I was such a beautiful captain. Over here! It's the druid's tome! I feel the lashings that hold me here loosening. The curse must be breaking! You finally dredged this poor soul up from the abyss. For that, I'll be forever grateful. You and my heir have earned more fortune than I have to give. RK only knows, but my weary soul feels freer already. I just hope to look upon the open sea one last time before he sweeps me away. Eus knows where I kept what I claimed for my own. If he wavers giving you a fair share, just tell him I'll haunt him until the debt is paid. The late Captain Maul here's looking a lot better. For a ghost. Whatever you did must have broken the curse. Cross your heart 10 times and seek a temple, lest you find a druid curse on you as well. You feel that rumbling? I wager this old cavern didn't care for that rotten magic either. Free at last, as a sailor should be. I'd love to look on the sea one last time. Never tie down your sails, Eus. Life's too short. I'll live full sail for the both of us, Captain. The cavern broke open to the bay again. Let's get out of here. Look, that ship. Hope they find peace where they're going. Well, that didn't go to plan exactly, but it was an adventure nonetheless. Venison showed me to her treasure. It's not the wealth of bounty I was hoping, but I might just secure a loan for a ship when all's said and done. My dream of being the next great Captain Maul is close. Here's your cut. You more than earned it. I wouldn't have been able to save my ancestor's soul on my own. And even if we found her treasure first, nothing good comes from cursed treasure. That first mate position is still open, by the way. Plenty of other treasures tucked away in that cavern, I suppose. Even without the ghosts, that sounds like more trouble than it's worth. I've got a good tale for the next Maul family reunion in any case.
Tak mikrofon jede. Jo, teď to naběhlo. Možná Nvidia broadcast měl nějaký problém. No teď už stejně budeme končit, že jo? Ty jsi chtěla na porky do toho Cold Harboru, že jo? Jakoby mám to ještě 2 dny, takže klidně nemusíme teďko. A nebo vlastně, já jsem si chtěla ještě udělat denní craftící úkoly tady. Tady jo? Na High Isle si chtěla dělat craftící úkoly? Ne, ale to je na ty postavě. Aha. Tak já myslím, že ti ukážu, jak to tady funguje. Poslouchám. No, hraju a streamuju, takže v pohodě. No. PCčko 5 už funguje, jo? Nebo už existuje, jo? No, nestane se nic, ono to je všechno zpětně kompatibilní, takže to bude fungovat, akorát nevyužiješ plný potenciál toho portu. A ty jsi si objednal desku, která má PCI Express 5 už, jo? To je něco úplně extra novýho, ne? To na to budeš potřebovat i to, ne? Nový procesor, ramky, všechno. Jo, to budeš mít dobrý dělo, jo. Aha, dobře ty. No jako, bude to fachčit, no, ale bude to fachčit stejně jako ti to fachčí teď, protože ta grafika je to, co ti brzdí počítač. Jo. Jo, jako určitě by mělo, no. Za málo. Určitě, to se samozřejmě domluvíme. Ježiši, co jsem to udělal? Měj se, čau. Ty vole, já jsem teď omylem vyrobila tohle světlo. A ty si nechtěl vyrobit světlo? Tohle ne. Ale já mám bednu? To možný. No to už nerozebereš, že jo? Jak to, že mám bednu? Mám otevřít bednu? Tak co chtěl? On bude mít nějaký super počítač, nebo co? No. Staví nový počítač, objednal si základní desku. Já nechápu proč, jako. Já taky ne, jemu by stačila jenom grafika, ale tak objedná si základní desku, takže začíná jakoby od toho úplně druhého konce. Ale tak zase je to jeho věc, že jo, tak proč ne? Každý máme nějaký styl. Že no. Já jsem taky jako na nový počítače koukal, neříkám, že ne, ale přijdou mi to. On to nějak pořádně nevyužije. Maximálně na to hraní. Akorát mě překvapil s tím, že teda už je PCI Express 5, to jsem nevěděl, já jsem teda jako nekoukal úplně přesně na ty podrobnosti. Zajímalo by mi, na který grafiky to je připravený, protože podle mě, co já vím, tak RTX 4000 řada tak je stále na tom. Na 4kový. Jsou zbytečko jako šetřili třeba trochu. Tak asi nemají na co šetřit, že jo? Tož jako... Je se super, že člověk si může pak udělat takhle radost. To je fajn, no. Já bych řekla, že mají na co šetřit. Jo?
No, kraftící úkoly. What do the... Fortune favor you, my friend. Your crates are gone, my friend. But there are always additional crates available for purchase. There are many spectacular rewards that a crate could contain. You can view... Until next time. Jo tak jo, dámy a pánové, děkuju za to, že jste se dívali na náš stream, nebo se ještě díváte. Hlavně na YouTube koukám. A budu se těšit, my se budeme na vás zase těšit příště, což bude pravděpodobně teda až v neděli. To máme v plánu streamovat. A hrát, když to dobře dopadne, tak téměř celý den. Takže tady se loučím z Elsféru. A příště ahoj. Čau, čau.